Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No, ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam, tam. Máme nový web. Denně aktualizované novinky, archiv pozadu a další soutěže pro věrné diváky. Najdete ho na www.replaytv.cz.